Ta bude koukat. To bude pro ní úplný šok. Co to má za smysl? Vy jste totiž prostě hříčka přírody. Dvojčatá hadr. To má za smysl ukazovat mě cizí ženský. Počkejte. No, jde není doma. Ale je. Tady se postavte, já se schovám. Co, ty máš klíče? Paní Bránová, pojďte sem. Představte si. Dobrý den, já jsem inženýr Králík. Co to děláš? Jsem Králík. Ježíš, to je hrozný, takhle se střískat za bílýho dne, že se nestydíš. Dovolte. Děkuji vám, pane Pařízek, že jste ho přivedl. Totiž paní Vránová, to vůbec není váš muž. Já vím, je to Králík. No. Z vás bude mít vaše paní taky radost. Tatínku! To je hezký chlapeček, jak se jmenuje? Podívejte se, já nemám na vaše klukoviny čas. Co jsem vám říkal? Škoda, že to neviděl Prdlavka. Tak pojďte.